A kdy dokážou to i opravdu leniví lidé? Přesvědčíš je něčím, aby cvičili tak jako ty každý den? Ano, ale musíte chtít. To je podle mě to nejvíc. Ale je tam přesně ten moment, kdy ta vaše lenost, to je lenost, která nechce změnu. Ona nechce změnu, protože se změny bojí, protože prostě zůstávat a vyhnívat v nějakém tom, prostě v nějakém tom rozpoložení, to je to, co ta lenost miluje a chce pro vás klídek a smrádek. Takže tahle lenost před tím zrcadlem vám řekne, hele, stejně je to zbytečný. Prostě neschodíš 10 kilo. To už je ti kolem 40, můj případ. Už to prostě, víš co, už to nepůjde tak lehce. Vykašli se na to, prostě jdi jako v pohodě, ježišmarja, tak si máš dlouhý tričko. Tak to jsou ty momenty, kterým když propadnete, tak je konečná, tak je konečná. Tady v tom momentě, normálně, já opravdu, když tohle to slyším v mojí hlavě, tak já tam mám vlastně, moje segra říká policajta v hlavě, a já tam mám takovou nějakou čistku, že řeknu, vypadni. Doslova a do písmene, myšlenko, běž pryč, já chci. A já si dovolím tipnout, že pokud opravdu jste žena, která je kontinuálně nespokojená se svým tělem a zkusila toho mraky a tak dále, tak si dovoluji říct, že vám budou stačit 2-3 výzvy. Takže to znamená 3 měsíce s námi proto, abyste překonala ten kritický bod, o kterém jsem mluvila a začlenila jste ten pohyb do svého života sama a byla jste naprosto soběstačná. A kdykoliv vám ta vlastně energie klesne, to znamená, že vás lenost prostě převálcuje, tak se máte k čemu vrátit, protože my začínáme každý měsíc 13.